Dobrý a ještě lepší den. Pohleďte, zhmotnil jsem paprsek laserového ukazovátka. Klik. Volby jsou za námi, kandidáti za ČSSD v Jihomoravském kraji jsou ale pořád s námi. Volby si na nich ale vybrali krutou daň. Někteří by se pro prohraný v volbách radši neviděli, nebo by nechtěli být vidět. Tak co, poznáte teď, po kampani? Tento pán, to je otřesný případ násilí páchaného na politicích. Ale mohou si za to sami, kdyby neprodávali pivo za 4 koruny, možná by k tomu nedošlo. Někteří politici se po volbách změnili z vlastní vůle, aby je lidi nepoznali. Ale vy to určitě prokouknete, přes to i to. Pořád je to on. O volbách prý rozhodla mladá generace, prvovoliči, to znamená já. ČSSD se jim tedy bude do budoucna chtít asi přiblížit, ale tohle asi nebude ta správná cesta. Ovšem, s balíkem slibů a rozdávání uspěje toliko u nejmenších. Možná takto. S Mirhou a mrkví pro soba roba. Se s vámi loučím.